Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu na Mozlány Pro Classic a vedle mě stojí mezinárodní rozhodčí Zsuzsa. Zsuzsa, hello. Hello, nice to meet you. Could you introduce yourself to our viewers? Hello, welcome Islaps. I'm Zsuzsa Nemese from Hungary. I'm international judge till 15 years. Now I am first time here in Diamond Cup. It's a very, very nice competition. And in Hungary we have 10 competitors here. And I'm very proud I'm here. Thank you. Zsuzsa zdraví diváky Islapsu, mluvila o tom, že tady má 10 závodníků z Maďarska, na což je velmi pyšná. Je to mezinárodní rozhodčí, myslím, že dělá rozhodčí už 15 let. Jdu se jí zeptat, co už rozhodovala za soutěže. Zsuzsa, what's your competitions as a judge? What did you decide in past, what competitions? What is your my favorite? What competitions did you work as a judge? Oh, what? I judged in European Championship, in World Championship, in Olympia, in an All Arnold Classic. I'm very old judge. And now this is first Diamond Cup. You are definitely not old. Zsuzsa rozhodovala Olympii, Arnold, Evropský šampionát, Světový šampionát a všechny tady ty soutěže mezinárodního charakteru. Zsuzsa, what do you enjoy about being judge? Is there something you can enjoy during the competition or maybe in backstage? No, it's the judge work is my life, sorry. I have a lot favorite categories. I have a favorite categories in men's physique category, bodybuilding. Always I search the bodybuilding and men's physique, just men. And in the woman, I like the woman's physique and the fitness category. This is my favorite categories I like. Zsuzsa miluje to, že je rozhodčí, užívá si to, má ráda vlastně všechny kategorie. Teď se jí zeptám na otázku, co je nejtěžší rozhodovat. Zsuzsa, what category is the most difficult to decide for you as a judge? A men's physique category is the difficult because in this category exist a lot very good competitors, a lot. Spanish, Italian, from Slovakia, it's a perfect boys, man. It's very difficult, but it's must decide. What specifics are you looking for in men's physique competitor? What should he have to make you place him better than someone else? For me in men's physique category, it's most important the aesthetic looking. Not too much muscle, not too much vein, not bodybuilder looking. For me it's most important the sportsman looking, fresh looking. For me this is most important. And after the dry, the little muscle is for me is the second important choice. Zsuzsa, jsem se zeptal, jaká kategorie je nejtěžší na rozhodování, je to men's physique. Když jsem se zeptal proč, tak mluvila o tom, že je zde hodně dobrých vyrovnaných závodníků. Co hledá u dobrého závodníka ve fyzik? Musí to být estetický look, sportovní look, nesmí tam být moc svalů jako u kulturistiky. Musí to být postava, která se jí vyloženě líbí. Zsuzsa, what would be your message to either men's physique or bikini fitness competitors that are just starting with competing and looking forward to bringing the best physique they can? My message for the men's physique and the bikini competitors is not too much muscle, looking fresh, aesthetic, and enjoy this life, really enjoy. Thank you. I hope you enjoy judging here in Slovakia and good luck with your judging and thank you for being here. Thank you very much the interview. Thank you very much. Good luck. Thank you. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Vláďa Pajič. Vláďo, ahoj. Ahoj. Vláďo, co tady děláš takhle na Slovensku na soutěži Diamond Cup? Já jsem si říkal, že jsme kousek od Rajeckých Teplic, takže si udělám výlet a rovnou tady budu trochu rozhodovat závody. Ne, samozřejmě rád jsem přijal pozvání, co se týče Diamond Cupu. Andrej umí dělat skvělý závody, budou tady výborní závodníci, takže já je samozřejmě čest rozhodovat na takovýchhle krásných závodech. Jsi mezinárodní rozhodčí, užíváš tady to rozhodování, nebo je to pro tebe zdlouhavá, nudná práce? Mezinárodní rozhodování si určitě užívám.
Máš tady nějaký závodníky? Jo, mám tady 3 lidi ze svého týmu, v nízkých fyzicích bude Šepo López, ve vysokých Viktor Minář a je tady holčina, která je takový trošičku překvapení, měla být women fyzik, ale zrušili nám kategorii na Olympii, tak si tady stoupne v barinách a první křest vůbec ohněm. Jaký máš ambice pro umístění tvých závodníků? No vždycky ty nejvyšší, my se tím netajíme, že děláme na tom, aby jsme závody vyhrávali, nejezdili do počtu, jak to dopadne už je potom samozřejmě na rozhodčích a na konkurenci, ale vždycky děláme na tom, aby jsme dopadli co nejlíp. Rozhoduješ jejich závody nebo nemůžeš jakožto jejich trenér? Můžu je rozhodovat i na těch závodech, ale my si víceméně jakoby můžeme v tuto chvíli zvolit tady, kdo bude rozhodovat jakou kategorii, jestli to bude Slávek nebo jestli to bude Kaťa, takže spíš se snažíme, aby jsme nerozhodovali svoje závodníky, i když na mezinárodních závodech jsme hlídaný takovým způsobem, že si ani nemůžeme dovolit nějakým způsobem prosazovat závodníky, který by byli vyloženě z našeho týmu. Jasně. Bývají s tady tím u rozhodčích nějaký problémy, nebo si myslíš, že rozhodčí většinou zvládají rozhodovat neutrálně? No, ono je to asi jako ve všem věc nějakého subjektivního názoru a věc toho, že jak se k tomu ten rozhodčí postaví. Samozřejmě, že nebudu... Jako musí někde existovat nějaký politikaření, že akvíle existuje v malém, existuje v Kauflandu, že jo, který zboží se bude líp rozdělovat, ale co se týče právě těch velkých soutěží, jako jsou mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak vždycky dochází ke kontrolám výsledků, jak dával, jaký rozhodčí, jaký závodník a takovýhle, a když by to bylo nějakým způsobem fakt vidět, že je to ovlivňovaný, nebo že ten závodník neměl být tam, kde je, tak bychom my byli trestaní, který si to potom nakonec odnesou. Jasně, ty jako rozhodčí procestuješ vlastně celý svět. Co to pro tebe znamená, že vlastně kulturistika tě dostane do celého světa? Tak určitě je to takové jakoby splnění toho mýho kdysi klučičího snu. Moje naivita o profesionální kulturistice ta zmizela už kdysi dávno, ale možná to zázemí a ta příprava vůbec těch závodníků je pro mě daleko záživnější, neřeknu záživnější, příjemnější, prostě je to takový, že... Žiju mezi těma lidma, je to vlastně ten vrchol, že jo, vrchol potravního řetězce kulturistiky, ty to znáš sám, co se týče, já nevím, vztahu mezi profesionálama, že vůbec ty vztahy mezi lidma, co se týče té mezinárodní scény, vlastně na té úplně vrcholové kulturisty jsou úplně jiný než u nás a užívám si to. Jak hodnotíš českou a slovenskou kulturistiku hlavně, myslím přímo kulturistiku v současnosti? Máme hodně profíků, máme hodně špičkových amatérů, líbí se ti tady to? No já si myslím, že u nás máme hodně profíků, na Slovensku mají hodně špičkových amatérů, u nás kulturistika jako taková, co se týče mužských kategorií, tak je trošičku na vymření. Dobrý, ok, najde se pár kluků, ale to je taková kapka v moři, že prostě se to se slovenskou vrcholovou kulturistikou vůbec srovnávat nedá. Říká se nebo mluví se o tom, že zavedení kategorií jako je fyzik, klasik fyzik, znamená, že méně dobrých kulturistů, kteří by šli do kulturistiky, půjde do těch lehčích kategorií, protože nemusí mít tak tvrdý trénink, nemusí tolik jíst. Myslíš, že tady je to pravda? Já si myslím, že úplně men's fyzika nebo klasik fyzik není o tom, že bys musel tvrději trénovat. Jo, že určitě je to o té přípravě, že ta přípravu musíš absolvovat úplně stejnou. Samozřejmě je to daleko větší tahák pro lidi, co se týče men's fyzik. Samozřejmě, ať chceme nebo nechceme, tak je to budoucnost fitnessového sportu, protože pro všechny mladý kluky, který jednoho dne přijdou, je to něco, co je pro ně dosažitelnější. Jo, těžko se mi bude 14-letý kluk srovnávat s Jamesem Cutlerem nebo s Kyem Greenem, prostě jak dlouho budu takhle vypadat, trenére? Za 15 let, když budeš mít skvělou genetiku, budeš všechno dělat, tohle to slyšet nechcou. Jak budu vypadat jako men's fyzik? Za 2 roky a bude to super. Jo, je to něco úplně jiného. Co se týče klasik fyzik, kterou jsi zmínil, podle mě je to záchrana kulturistiky. Je to něco, co je nádherný. Pořád ten limit výška váha je něco, co třeba mám v kulturistice nejradši klasickou kulturistiku, která je o sochařině, kde musíš pracovat na detailech, kde musíš všechno udělat 100-kilový zvířátko, prakticky zvládne každý, ale dělat něco, co je nádherný a estetický, to je klasik fyzik. Mluvil se o tom, že lidé se srovnávají prostě s těmi profíky. Myslíš si, že tady to je největší problém u toho zlepšování lidí, protože oni chtějí všechno rychle, pak zjistí, že nemůžou a skončí s cvičením, nebo vidíš tam ještě nějaký jiný velký problémy? Tak samozřejmě je to o tom, že náš sport není fotbal, není to 2-1, jdeme na knedlo zelo, ale je to o tom, aby ty kluci u toho vydrželi. Samozřejmě dneska bohužel se dostáváme k tomu, že
i kluci, kteří jsou kolem 15-16 let, šahají po látkách, na který vůbec nemají hrabat, že ho nemá to u nich něco společného, jenom aby urychlili to, že budou mezi těma profíkama za chvilku. Nikdy to tak nebude. Tohle prostě urychlit nejde a pokud nevydrží, tak jediné, co udělají, tak si poškodí, rychle vystřelí a skončí zase ještě o to rychleji. Chce to prostě obětovat tomu ty roky. Poslední otázka, si fanoušek kulturistiky, řekni mi tři kulturisty, kteří se ti líbí úplně nejvíc v současnosti. Myslíš amatéry nebo profíky? Myslím profíky. Myslíš profíky? Moje absolutně špička Sean Roden, to je prostě pan estét pro mě, který tam je. A potom už by to bylo takový, těžko bych vybíral, jako samozřejmě každý má něco, když se potkáš s Philem Heathem, nebo ty si teď trávil čas s Kylem Greenem a takovýhle, jsou to osobnosti, spíš už jakoby tím, že se s těma profíkama potkáváme, tak je to o tom, že máš k ním nějakou citovou vazbu nebo pocit jakoby z něj, jak ti ten člověk sedí, ale co se týče jakoby toho tvaru a co se týče jakoby té úrovně, tak pro mě Sean Roden jako jednička. To je myslím dobrý vzor pro všechny kulturisty, protože Sean to je ideál ve všem, to je ideál ve svalové hmotě a zároveň estetice, obrovský stehna, obrovský ruce, úzký pas, dobrý vzor. Vláďo, díky za rozhovor, užij si rozhodování tady v Žilině, ať jsi spokojený s výsledky svých svěřenců, ať se daří i tobě. Díky. Děkuji za rozhovor. Díky. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, stojím vedle Slávka Vinohradova v Žilině na Diamond Cupu. Slávku, co tady děláš? Hezký dotaz, tak jsem tady na soutěži, jsem delegát České republiky a zároveň jsem rozhodčí, takže jsem přijel velký tým, máme tady další dva rozhodčí a rozhodujeme. Jsme vlastně na konci prvního dne, jak jsi spokojený s výsledky hlavně českých sportovců? Máme úžasné výsledky, máme několik zlatých medailů, máme absolutního vítěze Ondřej Kmošťák, což získal profikartu, je to úžasné, věřím, že tomu bude i zítra stejně. Jak vidíš potenciál Ondry v profikách? Ondřej je teď byl na hraně v tom smyslu, že nebyl nejmenší z nich, ale ani největší, takže vychytal to přesně tu formu. Takže v těch profikách bude mít větší šanci, protože ty svaly už má vyzrále. Ty s ním spolupracuješ, je to tak? Je to tak, já ho chystám, my jsme s ním ve spolupráci už jeden rok. Můžeš nějak popsat jeho přípravu, je to těžký klient nebo se s ním pracuje hodně lehce? Ondra je mladý kluk, je třeba s ním, třeba mu všechno vysvětlovat a kolikrát má i nějaký takový, bych řekl, pochybnosti nebo strach a proto je třeba uklidňovat, ale je fakt, že poslouchá, cvičí, dodržuje dietu a výsledek se dostavil. Když jsem se s ním bavil, tak se řešilo, že bych chtěl na Olympii, vlastně už tam nemusí, mohl by přijmout profikartu. Kdyby to bylo na tobě, jak bys viděl jeho budoucnost? Takhle daleko předbíhat nechci, samozřejmě chci, ať závodí, ať jeho forma pořád lepší a lepší a ať je zdravý, to je moje priorita. Každopádně na tu Olympiu tak či tak pojedeme, protože jsme to naplánovali a to dodržíme a jestli tam vyhraje či prohraje, to už je zase, jak naplánujeme tu formu a jaká bude konkurence. Zítra tady máme jak amatéry, tak i profíky. Na koho se těšíš mezi profíky a budeš rozhodovat? Profíky jsem měl rozhodovat, nakonec panel se vyměnil, tak rozhodlo vedení v Americe. Já se těším na našeho závodníka, na Vojtu Korytenského, ten udělal velký pokrok a opravdu se na něj těším a chci vidět ten pokrok. Amatéry tady budou zastupovat bikini fitnessky a kulturisti. Jsou tam nějaký kulturisti, který bys rád vyzdvihnul, na který se máme těšit, protože mají třeba potenciál i eventuálně postoupit do pro? To asi nebudu vytkat každýho zvlášť, ale ono je to složité, jo? V našem sportu se rozhodnout, že hned řeknu, že ten má na pro, ten nemá na pro, je složitý, opravdu kor v kulturistice, kde nevíme, kdo přijde, takže spíš se necháme překvapit. Já jsem rád, že to zmiňuješ, protože hodně kluků chce do profi úplně co nejdřív. Co si o tom myslíš? Myslíš si, že by kulturisti měli třeba jako Marian Čambal mít hodně úspěšnou amatérskou kariéru, anebo by tam měli co nejdřív a vlastně budovat tady to jméno třeba i díky tomu, že je budou podporovat hlavně sponzoři a i když se budou umísťovat třeba ne dobře, tak postupně se drát dopředu. Já to vidím tak, že každý závodník by se měl vyzávodit. Profi je od toho, že je to profi a tam není šance na chybu. To znamená, že ten závodník nemá vyzávoděno, necítí ten pódium, neumí odvodňovat se, připravovat se, tak v tom pro nemá co dělat. Samozřejmě se nikdy povede, zrovna jak Ondrovi, což Ondra už je, můžu říct, že jakoby závodil jak na Arnoldu, je absolutní mistr České republiky, závodil na Olympii, takže něco za sebou má a proto získal tu pro kartu, ale jak říkám, jdeme dál, jdeme na Olympii, aby jsme získali i další zkušenosti. To sami vidím toho i kulturistu. Prostě postupně
koru kulturistu bych viděl to vyhrát Evropu, vyhrát svět a pak jedině žádat o profi kartu. Jak je na tom Slávek Vinogradov jako kulturista? Slavek Vinogradov je rozhodčí a rád cvičím, rád rozhoduju kluky a i holky a jsem si teď říkal, tak když drží oni dietu, proč by jsem nemohl podržet dietu já, udělat nějakou formu na léto. Takže rád cvičím a tak jsem zkusil tu formu na léto. Takže ta dieta byla jenom kvůli formě na léto, žádná soutěž nebude? Neplánuji žádnou soutěž, nechci teď říkat, že nebude, či bude, všechno se může stát, ale teď opravdu nic neplánuju. Já jsem tu formu plánoval, respektive to bylo tak, že mi Josef Adelt, náš fotograf, zavolal a říkal, hele, jedeme na Evropu. Já říkám, jo, za 25 dní je Evropa. On říkal, hele, udělej formu, uděláme hezké fotky a třeba to použijeme někam do časopisu. Já říkám, za 25 dní zkusím udělat tu formu, sice cvičím. Tak jsem 25 dní držel dietu a pak ta forma se povedla. Ale jak říkám, cvičil jsem déle, to není jako, že by jsem začal cvičit od nuly. Proč se tak rád fotíš právě s Pepou Adeltem? Dle mýho Pepa je opravdu profesionál, fotil jsem i s jinými fotografama, ale ty se v tom nevyznaj, ty mi neporadí, ty neřeknou, vytoč se víc, zatni ten sval, usměj se. Pepa to vidí, Pepa dřív závodil a ví, jak funguje to tělo a co je třeba tam ukázat a pomáhá mi v tom. Máš nějaký vzkaz pro začínající sportovce, kulturisty, kteří třeba neví, jestli jít na tu soutěž nebo váhají, to samý bikini fitnessky, který cvičí třeba rok, dva, mají hodně svalů, myslí si, že by tam neuspěli, mají to zkusit nebo ne, já tam nepůjdu z nějakého důvodu? Určitě, pokud cvičíte a už nabíráte ty svaly a jdete takhle kupředu zkoušet, ale uvědomte si to, že nemůžete hned zkusit, já nevím, Diamond Cup nebo Olympii. Začněte postupně. Máme třeba v Čechách, možná i vy máte kondiční soutěže, to znamená, že je to ta nejnižší soutěž, kde nazbíráte zkušenost. Posledně, když tam dosáhnete úspěchu, tak přijít na mistrovské soutěže, mistrovství Čech nebo mistrovství Slovensko ve vašem případě a posledně pokoušet se o další výsledky. Samozřejmě bývají výjimky, kdy prostě přijde člověk, který je talentovaný, cvičí třeba 10 let a nikdy nezávodil a my jako statní trenéři nebo my jako rozhodčí to uvidíme, tak samozřejmě můžeme ho vytáhnout a říct, ale tato forma už je na mezinárodní soutěž. Proč ne? Ale je to zřídka. Tak jo, děkuji moc za rozhovor a snad se uvidíme zase na nějaký příští soutěži. Já děkuji taky a držím vám palce a chtěl bych poděkovat Eslabs Beast, nebo to je krásný informační kanál, který přináší co nejrychlejc a pravdivé informace, takže sledujte. Tak znovu díky. Děkuji.